Ahoj, jmenuji se Kača, moc vás zdravím z Louky a dnes mám pro vás další recept na velikonoční družbance. Velikonoční družbance jsou koláče, které se pekly právě v době svátku jara, čtvrtou postní neděli před Velikonocemi. Tento den si lidé mohli trošku zpříjemnit ten půst, často se scházeli někde na návsi a nosili si právě tyto koláče. A co budeme potřebovat? Potřebovat budeme 100 ml vody, 300 g hladké mouky, lžíci cukru, špetku soli, 20 g droždí, lžičku citronové pury, můžete použít určitě i čerstvý citron, jedno vejce, 3 lžičky prášku do pečiva, 3 lžičky vanilkového cukru a 100 ml mléka. Všechny ingredience jsme dali do mísy. Nebojte se, opravdu úplně všechny ingredience dáme do jedné mísy a začneme zpracovávat hladké těsto. Možná si říkáte, že je zvláštní, že to droždí tam bylo nadrobené, ale opravdu je to takový zvláštní recept na kynuté, nekynuté těsto. Pokud nemáme třeba úplně čas na to nechat kynout těsto na nějaké buchty, tak toto je ideální těsto, které si můžete připravit relativně rychle. Tak, těsto je potřeba dobře hnízt. Kdo má samozřejmě domácí hnětač, může si dát do hnětače a budete mít zpracovaný. Tak. Pokud každé vajíčko je jiné, takže pokud máte pocit, že tam máte málo mouky, nebo je to naopak moc suché, tak můžete si přidat trošičku mouky. Si to přidám určitě. Ještě troška. Pořádně zpracuju. Já si vždycky podeberu a zatlačím. Překládáním zpracuju krásné těsto. Víte, už se všechno spojilo. Takže je to určitě i bez domácího hnětače. Tak. Tak, těsto jsme si rozválili do podoby bramborového knedlíku a je potřeba si nachystat 12 koláčků. Já to dělám tak, že si to dám na půl, teď ještě na půl, ještě na půl a z tohohle ukrojím vždycky 3. Takže vidíte, že mě vznikne zhruba 12 částí. Tak a je potřeba si udělat kuličky, které si nechám na vále. Pokud máte pocit, že je nějaká malá, dajte si ji bokem a pak doformujte. Tak. Kuličky máme rozdělané. Zapli jsme si troubu, aby se nám předehrála zhruba na 160 stupňů. Teď si ukážeme, jak vytvoříme koláčky. Je potřeba malá sklenička, tak můžu si trošku rozplácnout rukou, plus potom namoučenou skleničku, kde takovým pohybem vytvořím koláček a dávám na plech. No. To nachystané koláče si můžeme dát do předehřáté trouby. A
vybíráme, pečeme 15 až 20 minut. Dovnitř si můžete dát nejen povidla, ale můžete využít i jakoukoliv domácí marmeládu nebo svařené hrušky nebo jabka a ozdobit oříškama.